Takže půjdou křídla. Bombardovali civilní letectvo,
pracují u Hlopecké dělali škody a v obecně po válce byly vyhoří ta skupina, že má dělali ty chvíky, které tam opravdu nesou. Jakási zvonká vyznamenání i pro ty piloty, pro ty posádky, bylo až v roce 1996. Budu to dál rozvírat, ale oni určitě nebudou bavovali celníci a pozasajili je a generály a ty ostatní, které tam posílali, to vyznamenání a podmíně byly pro něco. Takže to byl projekt, který já se byl. Ale ono to bylo nakonec představit. Život a pilotů a těch vojáků, to se mu zažili. Bombardér B-17 je dálkový bombardér, výkonej z 30. let, vyrobený pro USAF. Je to dolnoplošník, posádku je tvoří 10 členů. Je to kovová konstrukce. Vybavení čtyřmi odlišnými motory. Vlastně kovovými motory. Ale ta motorní rozkutečnosti je 30,98 metrů. Výška ústřelných 5,82 metrů. Hmotnost. Verze F je 16,206 kg a plná 25,628 kg. Maximální rychlost tohleto byla 523 km v 7300 metrech, cestovní rychlost 360 km, opět bezlou černý průvod. 360 km, dostup pomagalo do 1300 metrů a bylo 7300 běžný s nákladem byl však jenom na 3,7 km. Výzbroj byl 13 tón, který byl 7,5 tón. Mohli být na závěsnici na příběh zvenku. Myslím si, že to je dost vyčerpávající kolem 17. Vy víte z televize z tisku, že nedám jedna ve semináře. Smrtelně havarovaná proti evropskému dnu. A do dneška se to vyšetřuje. A hodný kandidát je opravdu evropský rekord, to je znamená se opravdu vzpomínat.
Teďka nám nalítnul tak, aby jsme to viděli z blízka, a myslím si, že už je to trošku za hranou. Také rychlý průlet, malý průlet. Skutečně letadlo. Třeba, aby to odsypal, protože tady mnoho, mnoho dalších letadel, které tady musíme vidět. Nemyslím. A budeme opravdu. Chtěli.